Tak, vítám vás konečně zase u dalšího videa na mém kanále. Je to slíbená série bájí a pověstí od Martina Strouha. Můžete se podívat, že tahle kniha už má svoje zažito. Je to kniha z roku 1944. Obsahuje velmi mnoho bájí a pověstí. Dá se říct, že to je z Olomouckého kraje a okolí. Jak jsem byl mladý, tak jsem tuhle knihu fakt zbožňoval. Ty příběhy a ty báje a pověsti se vážou na reálné místa. A některé z nich můžete navštívit a zjistit si o tom vlastně nějakou historii a takhle. Nakladatel Společenská tiskárna v Lošticích. Jo, už vidíte, stránky jsou podrané. Je tady fakt hrozně moc těch povídek. Litovel v červnu 1944. Těch povídek a bájí a pověstí je tu strašně hodně. Takže jsem se rozhodnul, že pro vás vyberu 8 těch nejzajímavějších a nejlepších, které mi zaujaly. Tak doufám, že si je taky užijete. Je to vážně zajímavá kniha. Nevím ani kolik se jich ještě dochovalo. Takže je to už trošku exkluzivní, dá se říct. Takže pojďme na to. Zase bych chtěl, aby to bylo takové povídací příběhové ASMR. Třeba nějaký ten příběh před spaním, na odpočinek, na šlovíčka, nebo jen tak na pěkné usínání. Tak, začneme u první. A ta je o kopci Pandurce u Bohuslavic. Severovýchodně od Bohuslavic, nad malebným údolím, jímž protéká Lukavský potok, zvedá se po levé straně silnice do Vilémova nad okolními vrchy kopec, zvaný lidově Pandurka. Na jeho jihozápadních svazích pramení se živý potok, který ústí do Lukavského potoka. Název kopce pochází z doby vlády císařovny Marie Terezie, když vedla válku s pruským králem Bedřichem II. Císařovna hledala pomoci u svých přátel ve svých zemích. Získala mnohé. Byl to zejména proslulý vůdce Panduru, uherský baron Trenk, který se svými žoldnéři působil všude veliké škody. Jeho vojsko bylo prý velmi divoké a surové a chovalo se stejně jak proti nepříteli i vůči místnímu obyvatelstvu. Mimo Trenka nechtělo nikoho poslouchat. I Morava poznala bláznivé kousky těchto hord. Když byla Litovel v rukou pruského vojska, usadil se oddíl tohoto námezného vojska v okolí vesnic Bohuslavic a Vilémova. Obyvatelé okolních vesnic nazývali hordy Trenkovy Pandury a kopec, na němž leželi táborem, pojmenovali Pandurka. Se svými žoldnéři uměl vyvádět pěkné kousky. Vypravuje se mezi lidem o něm, že se svými oddíly vypudil z jednoho městečka oddíl nepřátelského vojska a sám se v něm usadil se svým vojskem. Když pak druhý den táhl jinam, nařídil svým vojákům, aby městečko vyloupili a pak zapálili. Ani okolních vesniček neušetřil. O jeho bezohledném loupení a trancování dověděla se konečně i císařovna a ta ihned nařídila, aby byl polapen a přiveden do Vídně. Velitel
císařských vojsk dostal rozkaz, aby přivedl Drenka, buď živého nebo mrtvého. To se mu také podařilo a Drenk byl postaven před soud. Tam mu byly dokázány jeho surovosti, loupeže, drancování na obyvatelstvo, které měl vlastně chránit. Byl odsouzen a vsazen do žaláře na Špilberku v Brně. Byl mu vyměřen nejtěžší trest. Byl uvězněn do podzemních kazemat, nejstrašnějšího to vězení té doby. Byl dán do těsné klece, bez denního světla, napolo v ní stál, napolo visel na železném kruhu, který jej obepínal v pase a vzadu byl přikován ke zdi. Na rukou i nohou měl pouta spojená řetězy s železnou tyčí, která probíhala nahoře všemi kopkami. Byl pohřben zaživa. Avšak Drenk byl velmi bohat a dovedl užití svých peněz k své záchraně. Jimi získal prý vězeňského dozorce a lékaře a ti mu slíbili, že mu dopomohou na svobodu. Ujednáno, vykonáno. Vše se jim dařilo, jak bylo smluveno. Vězeňský lékař zjistil u Drenka smrt a Drenk byl proto uložen do rakve a zanesen do Márnice na hřbitov. Jakkoliv si počínali velmi opatrně, nepostřehli žebráka, který stál skryt ve stínu jednoho náhrobního kamene a velmi se o rakev Drenkovu zajímal. Ten také vyslechl rozmluvu dozorce s dámou, která jej na hřbitově očekávala. Dnes bude Drenk vysvobozen. Místo něho bude pochována rakev s kamením. Jakmile uslyšel žebrák tato slova, oči mu slověsně zaplály. Když dozorce a dáma odešli, běžel ihned k veliteli špilbergské posádky a řekl mu vše, co viděl a slyšel. Velitel nechtěl věřit jeho slovům, když však jej žebrák prosil, naléhal a konečně zapřísahal, že vše je pravda, poslal část vojska, aby obsadila hřbitov. Sám vešel s žebrákem do Márnice. Když stanuli v Márnici, přiskočil žebrák k rakvi, odstranil s ní víko a promluvil k překvapenému Drenkovi. Den mé odplaty přišel, pane barone. Pamatuje si ještě krve žíznivče, jak z jednoho k večeru přišel se svou hordou do vesnice poblíž Olomouce a hledal nocleh v malém domku. Doma byla jen mladá dívka, kterou tvoji druhové umučili. Když se jim bránila, do vody hodili a chaloupku potom spustošili. To bylo moje rodiště, můj rodný domek a má jediná sestra. Jako stíne jsem tě od té doby pronásledoval, abych se ti pomstil. A boží mlyny mlely pomalu, ale jistě. Dnes se mi to konečně díky Bohu podařilo. Tentokrát té smrti neujdeš. Drenk byl ihned spoután, odveden a znova uvězněn. Smrti již neunikl. Zemřel po krátkém věznění. Sám prý se otrávil. Nemohl snést strašlivé bolesti, které se u něho objevily následkem cukrovky. Pohřben je u brněnských kapucínů, jimž odkázal značnou část svého jmění. Drenk zemřel 2 století přeletěla nad Konickým krajem. Násilnosti Panduru přešly s umírajícími v zapomenutí. Jen kopec Pandurga dosud žijící svědek této smutné epizody horského kraje šeptá stále v korunách lesních stromů smutnou zkazku o ukrutném baronovi a jeho pověstných pandurech. Tak, toto byla první povídka, pověst o kopci Pandurce. Nevím, jestli někdo znáte tento kopec, tak už víte, podle čeho se nazývá a co se tam všechno odehrálo. Tak, doufám, že se vám první příběh líbil. Určitě čekejte na další a určitě se těšte. Budou tam ještě zajímavější. Tak, jestli se vám tyhle příběhy líbily, tak mi nechte nějaký komentář. Něco, abych věděl, nějakou zpětnou vazbu od vás. Tak, děkuji moc za pozornost. A u příštího videa zase na viděnou, naslyšenou, teda spíš. Čau.